Tak vás tady vítám všechny a díky, že jste přišli v tak hojném počtu. Ještě jednou zopakuju své jméno. Jmenuji se Jiří Orsák a mám v Blueberry takovou kombinovanou roli UX designera a product ownera. No ale jak to všechno začalo, jak jsem se dostal do Blueberry, také bych chtěl sdílet svůj příběh. Začalo to tak, že jsem kluky z Blueberry znal, a když říkám kluky, tak myslím fakt kluky, protože v té době bylo v Blueberry asi 10 nebo 12 kluků a já jsem k ním každou středu chodil na grilovačku, protože sídlili na Štěpánské a na terase dělali perfektní party. No a když jsem se dozvěděl jednoho dne, že budou dělat hackathon, tak jsem o tom dlouho uvažoval, protože jsem nikdy nepoznal vývoj v softwarové firmě a hodně mě to zajímalo. Sice jsem dělal nějaké projekty jako freelancer, ale ne moc a ne na příliš vysoké úrovni. Takže tahle příležitost mě fakt zajímala a přihlásil jsem se. Byl jsem tam jako jeden ze dvou externích ne-Blueberry zaměstnanců spolu s Jindrou Fáborským z Marketing Festivalu. No a ty projekty, které jsme dělali, byly fakt zajímavé, dokonce jsme pokračovali i po hackathonu, takže to byla nějaká moje první zkušenost s Blueberry. No a i když úplně ty projekty neskončily dobře, tak jsem dostal po nějaké době nabídku. Byla to nabídka na pozici junior kodéra. No ale protože Blueberry nemá úplně problém s code review, není to to, co by tam, něco, co by tam chybilo, tak co udělá, když aplikujete hodně code review na juniorního kodéra? Stane se z něho kodér. No ale pak jsou další věci. Jak říká Pavel, nejhorší je osvědčit se, takže jsem po nějaké době dostal příležitost vést nějaký malý tým. Ale zase, Blueberry je postavené na tom, že rozvíjí své zaměstnance, lidi, všechny prostě. Takže mi nabídli možnost vzdělat se v nějaké další oblasti. Tou oblastí je User Experience Design. A pro mě to v té době byl trošku neznámý pojem. Úplně jsem nechápal všechny důsledky, všechno, co to přesně znamená. Ale myslel jsem si, že to je hlavně rozhraní pro uživatele. A to byl takový nějaký můj omezený pohled na to, co to UX je. A protože jsem asi před 10 lety navrhl nějaké rozhraní pro pár mobilních telefonů a pár MP3 přehrávačů, říkal jsem si, nemůže to být tak těžké. Pravda, tady jsem upravil 3 ikonky a nastavil barvu pozadí, protože to bylo všechno, co šlo. Ale i tak jsem si říkal, že ten obor je mi prostě blízký. Takže jsem tu challenge akceptoval a budu se vzdělávat v UX. Blueberry vybralo asi nejzajímavější možnou volbu pro toto vzdělávání, a to konkrétně UX Academy, dneska se jmenuje UXWell. A chtěl bych poděkovat určitě Berkovi a Petru Štědrému i celému dalšímu týmu mentorů a lektorů, kteří se nám v průběhu ročního kurzu věnovali. Není to tak, že bychom sledovali jenom popelku, věnovali jsme se fakt skutečným věcem. Skutečně jsme designovali, skutečně jsem poznal ty zákutí UX, výzkumu a tak dále. Ale byl tam takový jeden přelomový okamžik. A to konkrétně, kdy jsme designovali rozhraní pro hotelový kiosek a pak nás vypustili doslova ven, konkrétně do galerie Vaňkovka, aby jsme svůj výtvor otestovali. V tu chvíli jsem vypadal nějak takhle. Mezi lidi, cože? To nepůjde. Chvíli jsem uvažoval o tom, že skončím, ale vzhledem k tomu, že to firma platila, tak mi to bylo líto, takže jsem se tam vydal. No a touhle zkušeností jsem nějak pochopil, co znamená slovo user v tom user experience designu. Není to o tom, že designujeme jenom pro uživatele, ale hlavně designujeme s tím, že uživatele se ptáme, zkoumáme ho a známe ho, snažíme se ho poznat maximálně, jak jen to jde. Takže to bylo takové malé probuzení, nebo spíš velké v mém případě. No a dneska si UX představuji jako nějakou takovou velkou škatulku krabici nástrojů, asi nějak takto.
A těch činností, které v UX můžete dělat, je fakt hodně, fakt hodně. A nemyslím si, že je jednoduché se v tom zorientovat. Možná s tím bojuju dodnes, protože těch činností, aktivit je nepočítaně. A proto jsem si pro vás připravil 3 tipy, jak se v tom vyznat, co dělat, jakým činnostem se věnovat. Začnu prvním. A to je, že vždycky se zaměřte na to, co má maximální užitek. Můžete strávit obecně research fází, UX designováním, desítky hodin i stovky hodin, ale ne vždy to bude mít kýžený efekt. Vždycky se zaměřte na to, co ten projekt posune nejvíc. Jsou vždycky činnosti a z nějaké zkušenosti to pak dokážete odhadnout, co to posune maximálně. Setkali jsme se u nás i s určitými projekty, které měly téměř neomezené finance. Ano, pak můžete dělat všechno, můžete dělat roky výzkum, můžete fakt dokonale poznat uživatele, ale už jen kvůli tomu, že to budete dělat měsíce řádově, než to všechno zpracujete, než vezmete fakt všechny okolnosti do paměti. A ve výsledku to bude mít ten efekt, že ten projekt asi bude mít zpoždění, spustíte ho pozdě a možná už pak ani nebude potřeba. Takže vždycky prostě zaměřujte se na to, co přinese maximální efekt hned z počátku. Možná je totiž lepší ty peníze investovat jinam. Tady jsem si jenom vypůjčil nějaký seznam oborů nebo činností, které v UXu jdou dělat. Jsou to takové spíš velké škatulky, které se ještě dále dělí na nějaké konkrétní věci. Už jenom u toho uživatelského výzkumu to může být, můžou to být dotazníky, můžou to být nějaké testování v ulicích a podobně. Ale ne vždy to přinese nějaký význam. A vždycky záleží na konkrétním projektu. Vždycky dělejte to, co posune ten konkrétní projekt dále. I já jsem se setkal s tím, že jsme jeden projekt, ale minimálně se vzpomínám na jeden, kde jsme dělali něco, co nemělo žádný smysl. Byl to konkrétně redesign nějakého konferenčního webu a to, že jsme znovu definovali persony, protopersony a postupovali úplně od začátku, tomu projektu ve finále vůbec nepomohlo. Naopak, zákazník byl lehce naštvaný, propálili jsme desítky hodin na nějakých workshopech spolu se zákazníkem a ten efekt, nebo daleko větší efekt by mělo, kdybychom se podívali na problémy toho stávajícího řešení a podle toho udělali nějaký, nebo podle toho pak postupovali dále. Tak to bylo k prvnímu bodu. Druhý bod je o tom, že vždycky se vyplatí přemýšlet nad tím, proč danou aktivitu, činnost děláte. V těch aktivit je, jak jsem řekl, spoustu. Fakt je jich hodně. A u některých aktivit je to poměrně jednoduché říct, protože děláte, co bude výstupem, jak je dále použijete. Jednou z takových jsou wireframy. Jak asi každý ví, je to nějaký, nebo můžeme použít pro to, aby jsme dostali nějaké schválení od zákazníka, můžeme na nich provádět usability testing, můžeme je dále testovat různými způsoby. Určitě je použijeme jako základ pro vizuální design. Tady je to poměrně jednoduché. Wireframy jsou v pohodě, ale jsou činnosti, které jsou daleko složitější, nebo ne daleko složitější, ale namapovat jejich výstup v nějakém UX procesu je daleko těžší. Jednou z takových jsou protopersony, kde najít smysluplné využití už není tak jednoduché. Samozřejmě, můžete s nima dělat mnoho činností. Jednou z nich je například dát je do šuplíku. To vám asi moc nepomůže ani v designovém, ani ve vývojovém procesu. Můžete taky dělat oblíbenou činnost, pověsit je na zeď a doufat, že okolo chodící vývojáři nebo designéři je nějak budou brát v potaz. Ale myslím si, že pokud spálíte v případě protoperson několik desítek hodin jejich tvorbou, nebo jednotek až desítek, v případě skutečných person založených na výzkumu, řádově desítky až stovky hodin, tak se nevyplatí je pouze někde založit, vyvěsit a tak dále. Proto je prosím nevěšte jenom na zeď, ale použijte je i dále ve svém procesu. Já vím, že to vypadá efektně. Každému se budou líbit. Dobře se to ukazuje i zákazníkům, komunikuje. Má to dobrý feeling, ale není to to, proč je děláme, proč s nima pálíme čas. Hlavní, podle mě, účel je to,
že máte vymyslet způsob, jak je použít. UX je o procesu a pokud bychom je nepoužili, tak podle mě bylo zbytečné je dělat. A jako, abych uvedl nějaký příklad, jak jsme je použili my v Blueberry, tak ukážu jednu mobilní aplikaci pro správu osobních financí, kterou jsme dělali asi před rokem. A konkrétně na tuhle aplikaci jsme vytvořili sadu protoperson. Teď to jenom přiblížím, ale ty protopersony byly dost podobné. Neobsahovaly jenom data o tom, jestli jsou svobodné, kolik mají let a podobně. Ale obsahovaly především věci, jako jsou jejich potřeby, překážky, jaké jsou existující alternativy pro ten produkt, co děláme. A jak je hlavně jejich motivace, aby použili náš produkt. Takže v případě nějaké imaginární Marty, tou potřebou bylo zařídit si bydlení. Překážky byla jedna, a to velká docela, že neměla žádné úspory. Existujících alternativ bylo více, ale tou asi hlavní byla 100% hypotéka, bavíme se teda o britském trhu, takže tam ta možnost ještě je. No a ten výsledek, ten její cíl, ta motivace, proč to dělá, byl získání nového domova pro svou rodinu. No, ale tím by to mohlo skončit, kdežto my jsme je použili jinak. Použili jsme je ještě dále v tom procesu. Použili jsme je třeba pro definování hypotéz. A to tak, že jsme si vzali nějaký ten konečný cíl, v tomto případě nový domov, a hledali jsme cesty, jak té Martě s tím pomoct, které konkrétní featurey ji maximálně pomůžou. Tady jsme došli k nějakému finančnímu poradci. Bavíme se zase o britském trhu, takže to nemá tu negativní konotaci jako v českém, jak jsem zjistil. A nějaké spoření, protože pokud si něco naspoří, bude mít nějaký cíl, tak nebude si muset brát 100% hypotéku. Bude si moct vzít nějakou nižší, bude to pro ně výhodnější. No a samozřejmě, aby ta hypotéza byla kompletní, tak máme nějakou metriku, kterou budeme měřit třeba využívanost dané feature v té aplikaci a podobně. Zda o to má někdo zájem. Protože konec konců máme jednu aplikaci pro všechny lidi, nemáme jednu aplikaci jenom pro Martu. Takže to je jeden bod nebo jedna možnost, jak to použít. A druhou možností je Lean Canvas. Lean Canvas je spíš biznisová aktivita, ale právě jsme ji použili z toho, že jsme stavili aplikaci úplně na zelené louce. Měli jsme za sebou nějaký výzkum, ale nebylo toho moc. Takže ty protopersony jsme využili jako vstup právě do Lean Canvasu. A to konkrétně zmiňoval jsem existující alternativy a problémy, které protopersony řeší, ty jsme pak použili jako vstup a vymýšleli jsme, které řešení, který business model bude fungovat. Takže, abych to shrnul, UX je vždycky o tom, je to o nějakém procesu, ale je to o tom vytěžit z něj maximum a dostat z něj co nejvíc, protože kdybychom ty činnosti dělali bez rozmyslu, jenom protože můžeme, tak jenom sledujeme nějaký proces, ale pravděpodobně nám to moc nepřinese. Pokud byste chtěli víc informací o tom, tak doporučuji knížku Value Proposition Design. Je to skvělá knížka, která pokrývá jak business, tak až testování a nějakou stavbu MVP varianty. No a tím se dostávám ke třetímu bodu. A ten je, že chceme zapojit zákazníka co nejdříve. Zjistili jsme, že když děláme něco, co ten zákazník nechce, tak logicky, nebo když nevíme, co ten zákazník chce, že to nebude mít asi moc velký efekt. Proto je naším cílem, jak zmiňoval Jirka, i hned po kick-off meetingu vzít zákazníka na workshop. Někdy děláme design studio, ale obecně vždycky děláme nějaký workshop a snažíme se z toho zákazníka vytěžit maximum, protože na rozdíl od nás zná tu cílovku a určitě víc než my, i když třeba nemusí to být tak dokonalé vždy, ale určitě to bude lepší, než když se snažíme my něco vymyslet. Tady konkrétně v pozadí je workshop z Metrostavu, jestli se nepletu, kde jsme jim zneužili zasedačku trošku. No a jednou z činností, kterou hodně využíváme, je právě Design Studio, které vyžaduje fakt velké zapojení zákazníka, protože podstatou Design Studio je, že vezmete třeba dva lidi od zákazníka, tři, vezmete designéra od sebe, vývojáře, někoho z marketingu a
vymýšlíte designy, pracujete na konkrétních designech, nejprve ve dvojicích, nebudu to rozebírat kompletně, ale začíná každý sám designovat, dávají si feedback ve dvojicích, to se pokračuje, ty koncepty se vylepšují v těch dvojicích, až nakonec na závěr vzniknou dvě velké skupiny, které si zase dávají feedback. A tímhle způsobem opravdu dokážete vytěžit ty jednotlivce. Není to tak, jak kdybyste začali se všema najednou designovat nějaký wireframe, ale těch nápadů bude mnohem víc a i to zapojení zákazníka bude mnohem větší. Takže tohle nám fakt funguje. Vypadá to třeba nějak takhle, když děláme mobilní aplikaci, ale samozřejmě napadají mě nějaké problémy. Jedním z nich je, když vám jako zákazník přijde takováhle skupina. Asi jim nedáte úplně do ruky tušku a papír a nebudete čekat, že něco budou kreslit. Ale vždycky lze najít někoho od zákazníka, který k tomu svolí a zapojí se nějak. Takže myslím si, že to jde vždy, my to máme v tom procesu vždy, když to dává smysl, ale samozřejmě jsou asi možnosti nebo případy, kdy to nepůjde. No a abych to shrnul, moje tři hlavní body, které bych byl rád, kdybyste si odnesli, jsou: dělejte to, co přinese maximální užitek. Druhý bod, přemýšlejte, proč danou aktivitu děláte. A třetí, zapojte toho zákazníka co nejdříve. No a jak jsem už na začátku říkal, nemám pouze roli UX designera, ale i product ownera. A jak k tomu vlastně došlo? Je to jednoduché. Technickou stránku věci jsem vždycky nějak znal, s tím jsem dělal. To bylo v pohodě. Uživatele jsem dokázal poznat díky UX designu. Co mi chybělo a v čem se stále vzdělávám, asi budete se mnou souhlasit, že to je stále nekončící proces, je business. No a když tyhle tři věci spojíte, máte ideálního product ownera. Takže takhle jsem se nějak postupně, respektive dostávám stále k pozici product ownera. No a kvůli zkušenosti s designováním nebo obecně nějakému designerskému myšlení mám tendence ty věci aplikovat nejenom do těch designových částí, ale i právě v rámci product ownerství, nebo jak bych to nazval. Jednou z věcí, které jsem se věnoval a kterou jsem změnil, je zadávání vlastně stories pro vývojáře. Klasickou user story asi všichni znáte. As a Google, as a user, hlavně as a user, ale můžou být i as a proxy server a podobně, myslím, zná každý z vás. Problém je v tom, že hodně z těchto user story je hodně hypotetických a ta počáteční fáze as a user nám tolik přece jenom tolik neřekne. Což pak ve finále je dost zbytečné opakovat, hlavně už to možná ani pak vývojáři nečtou. Proto se snažím upravit ten proces a to konkrétně používat job stories. Job stories jsou lepší v tom, že nás lépe uvádějí do situace, do motivace toho uživatele a do očekávaného výsledku. Jako příklad můžu uvést například: When I want to recover my password, I want to do that on website so that I can get my temporary password and login, for example. Například. No a to byla jedna z věcí. Z druhou věcí, s kterou se z pozice product owner často setkávám, je, že se zákazníkem řešíme nějakou MVP variantu. Protože zákazník si třeba není jistý tím, jak velký ten projekt bude, jestli má nějaký potenciál. Ale zjistil jsem, že dost velký problém je ta zkrátka MVP. Vždycky, když ji vidím, tak se mi rozsvítí v hlavě červené světlo. Problém není ani s tou zkrátkou jako takovou, ale problém je v tom písmeně V. Protože hodně lidí podle mě nemá úplně jasno, co to je. Je to viable a znamená to životaschopný. Příkladu, kdybych měl uvést příklad, tak je to asi takový nějaký hamburger, nebo můj cílový produkt je hamburger. Chci prodávat hamburger, chci ho nabízet, chci na tom založit svůj biznis. Ale pokud nabídnu jenom housku, pravděpodobně to lidé úplně nebudou chtít a úplně tím neotestuju jejich, nebo ten zájem.
Stejně tak, pokud nabídnu něco zadarmo, otestuju tím nějaký jako business model, zda funguje, pravděpodobně ne, takže najít vždycky tu správnou hranici mezi tím, co je MVP a co není MVP, je fakt těžké, ale pokud se budete řídit tím, že to má být životaschopné, že na tom potřebujete ověřit ten business model a nemá to být jen samotná houska, tak si myslím, že to je docela dobrý začátek, jak na tom pracovat. Často nám totiž zákazníci chodí s tím, že by chtěli postavit obří projekt, ale vlastně sice na to mají peníze, ale vlastně neví, jestli to bude fungovat. V takovém případě se vždycky snažíme vrátit někam na zem zpátky a trochu jim to přepracovat. Podle mě se to asi tak trochu čeká od product owner nebo od nějakého přístupu, proaktivního přístupu ze strany agentury a podobně. Poslední příklad. Pokud by zákazníci chtěli auto a nabídnu jim kolo, tak pravděpodobně to taky nebude úplně to nejlepší, co je možné a chci, nebo nepomůže mi to dále, protože to, že mi někdo koupí kolo, ve finále neznamená nic. Takže tolik asi k části product ownerství a kdybyste se mě na něco chtěli zeptat, tak mě tady najdete určitě, možná budu méně nervózní, každopádně tohle je moje jméno, kdybyste mě googlovali, tak bacha, existuje ještě někdo se stejným jménem a já určitě nezvedám takové váhy, takže pokud mě chcete napsat, zkuste to na tenhle e-mail. Děkuji. Takže k otázkám. Takže i když má klient svého PO, jak to bývá, tak má projekt 2 PO, který z vás má pak prioritu. To mi přijde skoro jak nahraná otázka, ale je to tak. Ano, je to tak. A pak jsme převzali koncept od Jiřího Knesla, který nás školil na Agile. A to, že máme samozřejmě zákazníkovi asi nebudeme rušit product ownera, pokud na něm trvá, to asi úplně nedokážeme, ale na své straně pak nemáme product ownera, ale takzvaného product owner proxy, který víceméně kopíruje toho product ownera a hodně nám tohle pomohlo u projektu, kdy ten product owner byl třeba v zámoří a nemohl s tím týmem komunikovat každý den nebo hned, nebyl dispozici prostě v té stejné časy jako vývojáři, ale byl tam nějaký právě ten proxy, který znal ten biznis tak podrobně a dokázal pomoct právě v případech, kdy to bylo potřeba. Takže tohle nám taky docela funguje. Obecně se snažíme jít buď touhle cestou jako proxy, anebo s tím zákazníkem vybudovat takovou míru důvěry, aby jsme byli schopni nabídnout i tu roli product ownera. Protože z mého pohledu určitě ten product owner by měl být co nejblíž tomu vývojovému týmu. Budete každý den muset řešit problémy se zadáním, s nějaké otázky a nevyplatí se čekat na to, než někdo odpoví po 8 hodinách. Děláš taky UI nebo to máte rozdělené? Máme to rozdělené. Já nikdy jsem nebyl grafik, nikdy mi to nešlo, i když jsem to zkoušel. A s tímhle vám určitě poradí Ondra Žáček, který bude mít přednášku právě víc o vizuálu. I když ta linie mezi UI a UX se podle mě čím dál tím víc srovnává, smazává, protože dneska je to spíš o tom procesu, než o konkrétních rolích. Děkuju za otázku, zatím nebylo, ale uvažuju o tom. A asi poslední. Jaké nástroje na prezentaci tvorbu UX používáš na dráťáky, prototypy, animované prototypy? Tohle je skvělá otázka pro Ondru. Já teda používám taky Sketch, ale myslím si, že nebudu ubírat Ondrovi náboje, protože on se o tom hodně podrobně zmíní, co všechno používá. Tak díky moc. Já bych poprosil ještě jednou potlesk pro Jirku.